Ahoj Tomáši, posílám ti krátký video o tom, co by si si mohl přidat do gagánka, aby si to měl všechno pod kontrolou. První budíček je zobrazení voltů, druhý budíček je teplota oleje a třetí budíček je tlak mazání, což tam je docela potřeba. Funguje to tak, že ke všemu jsou svoje vlastní snímače, objednává se to na Race Shopu, stojí to kolem 700 já jsem zatím zapojil první budík, to znamená ten voltmetr. Můžu ti to i ukázat, jak to vypadá. Takhle si dáš minus na baterii. Tady mám zapojený. Takhle si dám plus. A už mi to ukazuje, kolik mám napětí baterie ve voltech. Druhý budík by měl být teplota oleje. To znamená, že tam je u toho přidaný i snímač, který ti ukazuje teplotu oleje. A třetí budík se zapojuje tam, kde máš výstup z olejové pumpy. Je tam na to snímač. A te ukazuje tady mazání. Tlak mazání, teplota oleje, napětí baterie. Jenom takový nápad. Já si to budu dávat do toho tranzita, abych to měl pod kontrolou, když někam jedu, abych věděl, jakou mám, jestli se mi to prostě nabíjí, jestli to maže a jaké je ten tla, jaké, jaká je ta teplota toho oleje. Takže tohle to je pro tebe soukromý video, aby si měl nad čím zase přemýšlet.